Střední průmyslovou školu ve Dvoře Králové nad Labem navštívili pánové Arnoš Štěpánek a Pavel Bulíček z Královéhradeckého kraje. Prohlédli si nové učebny robotiky a elektrotechniky, kde jsou k dispozici moderní nástroje na výuku programování robotiky. Mají to moc hezky vyřešený a ty ruce, co oni prodávají, tak o level vejš, tak se používají normálně v průmyslu. Praxí se nejvíce naučí, proto vznikají tyto specializované učebny, kde si žáci vše vyzkouší. Dále probíhala prohlídka budovy internátu, který prošel kompletní rekonstrukcí. Ta se povedla na výbornou. Žáků z jiných okresů je čím dál více a proto se musí rozšiřovat i možnost ubytování střední školy.